Ve čtvrtek 22. října se po restauracích, hospodách a barech uzavřela na základě nařízení vlády také většina obchodů a služeb v republice. V Tachově se opatření dotklo mnoha drobných podnikatelů a živnostníků. Někteří museli své provozy uzavřít úplně, další fungovat mohou, ale jen s velkými omezeními. To je i případ této prodejny s výpočetní technikou, která sídlí v Tachovském obchodním centru Kaskády. Nás teda nezavřeli úplně, my fungujeme jako servis. Ale samozřejmě to omezení je poměrně brutální a hlavně se projevuje v tom, že v podstatě vidíte, že v tom nákupním centru prostě ne, neprojde živáno. Co tedy Michal Laško v rámci zmíněného servisu dělat může? No, ono to není úplně jednoznačně daný, ale tak selským rozumem a se zkušenostma z Jada jsem vydukoval, že hlavně můžu opravovat notebooky, opravovat počítače, což i by dávalo smysl, protože ty lidi vlastně jsou na distanční výuce, na home office a taky vlastně to je teď to, co děláme nejvíc. Hodně chodí lidi s tím, že. Máme půl roku, někde notebook ve skříni, teď ho strašně nutně potřebujeme, rychle nám ho opravte, takže takhle my fungujeme. V obchodě je také možné vydávat zboží z e-shopu, koupit si ho přímo v prodejně, ale nelze. Je to takový kočko-pes, no neumím si úplně představit, jakože kdyby mi někdo řekl, já jsem si u vás teď opravil notebook, prodáte mi k němu bych za 120 korun a já řeknu ne, nevím. Ještě se to nestalo, tak doufejme, že mi to nebude pokoušet. Co se týče dalšího vývoje, očekává Michal Laško s ohledem na postup pandemie i další restrikce. Trošku se bojím, že ve finále nás zavřou úplně, respektive nemyslím tím do vězení, ale <laughs> zavřou nám prodejny úplně, respektive ten servis, i když nevím. No. Na jaře to bylo tak, že vlastně servisem mohl mít otevřen, nicméně jsem v nákupním centru a ta se zavřela, takže uvidíme. No. Svůj provoz musela v podstatě ze dne na den omezit také tato prodejna sportovních potřeb ve Vodní ulici. No, každopádně si to někdo nechtěl připouštět. Že něco přijde, jsme možná tak jako domysleli, ale nikdo to nechtěl, nikdo si to nepřeje, že jo? Potřebujeme prostě každý jet, každý dělat svoji živnost a zaměstnávat lidi a ne, není to jako dobrý. No. I tady mohou podle platných opatření přijímat věci k servisu, pro které si nově po domluvě dokonce i přijedou. Týká se to například jízdních kol a v současné době už i. Z zimních potřeb, tedy lyží a snowboardů. Možný je také příjem zboží do komisního prodeje. Opět se jedná o lyže, snowboardy nebo lyžařskou obuv. Krom toho ještě můžeme, nebo máme parcel shop, takže přijímáme balíčky od zákazníků, můžou přes nás poslat balíčky a můžou si je zde i vyzvedávat. Prodávat zboží přímo v obchodě, tedy to nejhlavnější, ale samozřejmě nelze. Miluše srbová už prý byla opatrnější při doplňování sezónní nabídky. Určitě už teď přichází helmy, zimní brýle, rukavice, nějaké lyže, lyžáky, něco jsme málo nabrali, ale budeme reagovat opravdu, až budeme vědět, že nás zase otevřou možná pomoc a podpora všech tachovských živnostníků ze strany veřejnosti je v tomto případě jasná. Až se to rozvolní, přijďte si u nás něco koupit. Nemusíte si u nás koupit počítač za 100 tisíc. Kupte si myš za dvě stovky, kupte si klávesnice za tři zastavte se na servis, prostě... Uh, chvilku zapomeňte na to, že tady existují nějaký obrovský pro vás možná i pohodlnější e-shopy a podpořte někoho v Tachově, uvidíte, že to je pozitivní věc. Samozřejmě, můžou přijít a oni i ví, že prostě, když to nesedí na Vánoce, tak po Vánocích měníme. Prostě snažíme se jim víc vstříct, jakkoliv si budou přát, když to bude v našich možnostech.